Čau lidi. To, u čeho stojím, je motorka Suzuki Savage, označení je LS650, protože to je 650 jednoválec, samozřejmě čtyřtak s duchem chlazený. Je to takový příjemný, lehký čupřík pro začínající jezdce, pro holku a mně se taky líbí, takže na něm taky jezdím. Nízký poses, příjemný svezení. Měli jsme nějaké problémy, čistil jsem karburátor, bohužel video z toho se nezachovalo, děkuji kamero. Každopádně, když jsem to poskládal, tak a nastartoval jsem ho skoro po roce, tak jsem zjistil takový nemilý zvuk, zkusím vám ho ukázat. To je ono, tohle je to skvělé klapání. A jelikož ventilový vůle jsem seřídil a nepomohlo to, tak nejpravděpodobnější příčina tohle zvuku je volný rozvodák. Rozvodový řetěz je na pravé straně motocyklu, přičemž pod víkem spojky a olejového filtru je napínák. To je veliká konstrukční slabost těch motorů. Ten napínák dlouho předtím, než řetěz překročí výrobcem stanovené limity, přestává plnit svoji úlohu, čili nás pravděpodobně čeká rozborka, výměna alespoň napínáku, ale když už budeme v tom, vyměníme i celý rozvodák. Tak, z toho důvodu jsem udělal nějaký nákupy, bohužel ne všechno stihlo dorazit. Čili dneska můžeme začít s rozborkou, nádrž dolů, sundat víko, vypustit volej. Tak. Jak jsem říkal, udělal jsem nějaký nákupy. Objevil jsem tuhletu skvělou věcičku. Jedná se o silikonový krytýř na nalévání olejů. A hrozně se mi to líbí, takže to určitě použijem. Máme nový olejový filtr. Máme nový rozvodový řetěz. Co zatím nedorazilo, je napínák, takže na ten musíme počkat. Doufám, že do příštího týdne. Máme taky nový volej. Klasiku podle specifikace 10V40. Kromě toho, když už jsem tam byl, protože mě taky čeká výměna pneumatik, ty jsou taky objednaný, tak jsem si pořídil montážní páku, respektive dvě. Jsou zkrácený, jsou to montážní páky na motorky, nebo na malé pneumatiky. Jelikož jsem dával originální výfuk, který je tam zatím jenom prozatímně, byla tam taková roztomilá trubka. Tady je, když jsem tu mašinu koupil, byla tam takováhle trubka, což je opravdu jenom trubka, žádný tlumič. Zvuk to byl parádní, ale na technický se to moc nelíbilo. Takže jsem sehnal originální výfuk, sehnal jsem i tenhle ten díl, který chyběl,
A pro finální montáž jsem koupil trošku pasty na výfuky. To je taková úžasná věc. Teplem to vytvrdne, udělá to plynotěsné spojení, takže bude to bez problémů. Sundání nádrže na Savage je klasika jako všech motorek. Drží v zadní části 2 šrouby, v přední části je nasunutá do držáků. Musíme odpojit na levé straně samozřejmě palivové vedení plus podtlakovou linku, protože palivový kohout na Savage je ovládaný pod tlakem od motoru. Má jenom 3 pozice. Má pozici on, má pozici rezerva a má pozici pri neboli prime, což je vlastně plnění karburátoru bez ohledu právě na existenci tady toho podtlaku. To se používá, když motorka dlouho stála a všechno je prázdný, tak si to na chvilku hodíte do prime, ale když to v tom zůstane, tak za prvé ji můžete uchlastat, ale hlavně vyjedete si i rezervu. Motorka nemá žádnou pozici off, zůstává vždycky na on. Pokud motor neběží, je i v pozici on, přívod paliva vypnutý. Potom musíme odpojit tady náhon tachometru, což je tohleto, tím můžeme klidně začít. Poslední věc, protože Savage má budíky na nádrži, tak pod nádrží je přípojka prostě kabelového svazku, to musíme taky odpojit. Nevím, jestli uvidíte, ale zkusím to. Tak, tady to je právě podtlakové vedení. Tak, máme odpojeno. Tak, nádrž je potřeba vysadit do strany, přesadit přes rám palivový kohout. A odpojit konektor. Nádrž máme dole. Takže tady máme zblízka motor. Motor vlastně se skládá z nějakého válce, hlavy válce a ventilového víka. Za touhle záslepkou je vačková hřídel. Vačková hřídel pomocí výkyvných ramen ovládá ventily 2 sací, 2 výfukový. Aby jsme ji sundali, musíme odstranit horní závěs motoru, musíme odpojit odvětrání a potom povolit po obvodu šrouby. Tak, když sundáváte cokoliv z motoru, je dobrý vracet potom šrouby ve stejném pořadí, v jakým jste je sundávali, respektive dávat je na stejné místo, kde byly. Nejjednodušší způsob, jak to udělat, je vzít si kus kartonu, píchat ty šrouby do něj. Takže uděláme úplně přesně tohle samé. Tadyhle už jsem povolil hadici odvětrání, no a dáme se do toho. Při té příležitosti taky můžeme kouknout na elektriku, případně ji trošku poopravit, kdyby někde bylo něco špatně. Ale motorka funguje, blinkery světla, všechno funguje, takže elektrika by měla být v pohodě. Tak jo, jdem na to.
A když můžeme pokračovat, natočíme motor do horní úvrati. Na sejmutí víka alternátoru jsou určitě lepší nástroje, ale já jsem zjistil, že tahle část kladívka je úplně nejlepší. Táčíme motorem tak dlouho, dokud ho nedostaneme do horní úvrati. Což poznáme tak. Do horní úvrati na fázi komprese, jo? Což poznáme tak, že jednak můžeme otvorem po svíčce zkontrolovat polohu pístu a jednak obě vahadla, jak sací, tak výfukový, mají vůli, protože při fázi komprese jsou oba ventily nebo všechny ventily uzavřeny. Na alternátoru nebo na krytu alternátoru je navíc značka, nebo 2 značky, takže ty, když vyrovnáme, tak je motor v jedné z úvratí. Respektive je v horní úvrati, ale pamatujte si, nebo uvědomte si, že to je 400. To znamená, motor má 2 pozice v horní úvrati, jedno je komprese a jedno je výfuk, takže musíme najít tu fázi komprese. Tak, máme kompresi. Použil jsem plastovou trubičku, abych skrz otvor po svíčce zkontroloval, že píst je v horní úvrati. Zároveň jsem si ověřil, že jak sací, tak výfukový vahadlo má vůli. To znamená, ventily jsou uzavřený, nic na sebe netlačí. V téhle pozici je bezpečný sejmout kryt ventilů. Tak, po velkém boji poslední šroub je vyndaný. Teď si najdeme místo, kde je hlava podložená. Lehkým zapáčením víko oddělíme. Tak. Takže kryt ventilu máme sundaný a našel jsem bohužel problém. Nejsem si jistý, jestli to bude vidět, ale tohle vahadlo je vydřený víc, než by se mi líbilo. Takže to je zralý na výměnu. Což teda nejsem vůbec nadšený. Jedná se o vahadlo výfukového ventilu. Nevím, co způsobilo takový vydření. Tady je kus materiálu zbývá a zbytek je vydřený. Jak vypadá vačka momentálně nevím, ale určitě si ji vyndám taky ven, abych se na to podíval. Jinak celý vršek motoru je zablitej a nebylo tady žádné těsnění, bylo to udělané černým těsnícím tmelem a bylo to udělané mizerně. A ten slavný únik oleje to není, protože ta zátka tady vypadá, že je úplně v pořádku. Nicméně tady a u svíčky nebyl skoro žádný těsnící tmel. Takže olej stříkal do téhletý prostory
vytejkal ven žebrováním. Víceméně jsem asi pro dnešek skončil a jdu se podívat, co stojí díly. Tak jo, dík.